Poslouchej blíž, následujme kroky, tady není čas na vysvětlování. Byl jeden, kdo stvořil nás, ty budeš. Ahoj, zás to by u Dežu Binge Dejo, pát 16. Myslíš, že je pát 16? Myslíš, že jsme jen slovo pát 16 a pát 17 a... Let's go. Má tam nějaký stažený auta už. Myslím, že jich je nějak málo, ale nevím. Jestli tanči, teda teď. Dvojky. Vidíš. Vidíš. No tady myslím, že Kudia, jde Mercedes-Benz, Aston Martin, povídej to auto, povídej ta hára, to už se slyšejí už nevím, že tady hára je. No tady Kudia, ale kdo to není, tak z jakého důvodu. Víš, kudok tam je teda jiníčková. No. Tu už každý vidím, myslím, že to tady mám. No. Biznis, víš, biznis. Jako si to vě. Co to tam podobí? Ale když se podívám. A tady ty kombi. Je to skoro zádu, i když už jdu do ničený. Nevím proč. Ale tady ta auta je hodně. Já jsem spavnul. Jsem to auto ještě nikdy jako. Já jako kdyby to bylo nemají auto, ale... Neříkej, že tady to auto má. No to jde. Tak já auto by není hned. V dokonalém stavu. Tak je pak úplně zničený. A oktávka. Fuh. Ještě on, tady je, ale tady jich je víc, jako. Ok. Mercedes Benz. A co tady to? To by mělo to tady. Víš, že oni jsou všichni stejný. No, kvůli se vychom mění. Jo, a je i ten zhled, i. No. Jeden se je furt stejný. No. Až tady. Teď těch dvou je jiný vzhled. Předku. A se spávám tady. Takže byla asi... Tady dej. Okej. G. A, to je chvost. Tam tady je tečku. Fond. Hej.
good. Okay, they've got a sociopath thing on. Improve SSI. Oh, yeah, hey, I got. Zeesh, but you know, I don't have to make sure that. Zráč je to funkční, jo? Se hezky auto. A další auto, který tam mám. Je Aston Martin. Ok, hej víc. Jak mi to tohle je spát? No je Age, Openauer. No, ty modely jsou stejný a je podpis je dost nic jinýho. Že ani ten třek se jako... A jestli víte, já bych hlal. Já se smadoval. To chvíli, jak je na tom Aston Martin z rychlostí. Je to jich jobo. If we get any better. If we get any better, go ahead. Put the sensor up. Já se začal dopředu. No. Takže to je žijou. Už je kilometru. To jsem opravdu vyčík. Ještě to než taky chápete. Tak jo? Ukazuje se, že já jsem tady nejtěžší auto. Já jsem ale mohl se zvlášť jaký auto. Ty Porsche. Takže se zbytisknu.
Já se apoi si kuriakem. Kde to za ní můžeš kurit? Jo, on se dostane bez těch. Už vidím. No mají kuriak, se nespomne. Ok, nic, to bylo špatně danilo, ok. Ne, jak jsem to asi nic jen bylo. Ne, dobra, kde? Kamer, tady. Pint. Se pindula. To není tak krutý. Asi jo, ne? Dvoje to moc není. Takže jako... Myslím si, že nebude, kteří nejsou. Tady je většina, tady je bíkudyš. Klasika, sika. Jdeme si... Je to jako je to blíž, ale... Jako? Že je takhle? Jak je to porání, ale... Vysadit tuto barvu a tuto barvu, tak je to... Jaká se nebude... Tady je všem pejt, je to mě. Když dej to? Je to tu chvíli podobný. A to je povinnější. Takže tady to stejnou, tak by se měli mít samou. Jen jestli to všechno měli. Když já to tak jdu a vyjdu se stejnou, tak je. Jo, je to nějaký... Nějaký světé, ale... Zase bude bych mohli pojít. OK. Já už si jezdíte. Bude to vědět, že... Thank you.
Bože, kde vole ty píska vítej. Wait, don't know. What the f- Here's a bag. Some mail. Takže jsem přišel nám. To budu už nové potřebné. Už
doente, né? Eu não tô fumando. Eu tô vendo se tu acha que eu conheço esse tipo. Tomorrow is so.